Dneska jsme ještě neviděli, ne? Počkej, co? To je Adams 2? Já neviděl dvojku. To je dvojka nějaká. To je nový. To musíme koukat. A taky to musíš to uložit. Máme to koukat. Já ti to říkám dvojka. Jestli to uvidíme celý, když ne, tak to můžu. Ne, to nebudem co sledovat přece celý. Aby mě radši spal tady, už bude zim, už je strašná zima. Nemluv. Watch your head. Get out of here, you greaseball bastard! Oh, hey, sorry. My bag. Hey, man, my bag. Ještě jsou chvíli pohádky, aspoň, že už ho nemám. Závoz zase. To až nevím, vydávají nějakou pohádku. Mě občas přidávají nějakou pohádku, tak je tam to třeba s tou velkou bábou, ale já tam třeba ani nevím, no. To oni můžu hrát, tak já nevím, když to jako kdy dávají, no. OK, ty ale Team Sport. Bych vyhrát nějaký milion. To bych chtěl vyhrát aspoň milion. Ale ani to není moc v dnešní době, to byste nemusel chodit do práce, to je ještě furt málo. Jo, víš co, my to v tom Albertu, jako v Brně, tam máme tu Fortunu a tam byly dva týpci, to tam sázeli na tom papírku. Je to možné, já jsem to taky dřív dělal. Když to jsem sázel na papírku, protože ještě nebyl dřív ještě žádná aplikace nebyla. Mě to ještě dělalo dnes takové postavy, no. Nebo třeba jako v té reklamě, no, že prostě jsou do nějakého sportběhu tam dějí a pak jdou placata a sledujou televizi, třeba fotbal nebo hokej, jak hrajou, jo. No dávej, a se podávají, no. Já si pamatuju, že jsem, když si dával jsem ještě mladý, že jsem byl nějaký utkání v hlavě na stadionu fotbalu a já jsem to měl zrovna sazený, myslím dokonce, nebo co. On to tam nahráli, víš. Takže jsem sázel papírky, no. To musíš jednou psát do kina, máš taky to. Potom jsou takový tabule, který takový ty nástěnky. Tam tu průpisovku přepisují a tohle, že tam máš napsaný názvy týmu a máš tam nějaký číslo. To číslo si potom upíšeš na takový papírek a máš ten papírek a oni to utisknou ti takový ten tiket a on to vypadá jako účtenka, nebo to sami úplně prostě účtenka, takový papír, českou a podobně. A tam máš napsaný zápasy. Máš má tiket, tam máš napsaný jaký místo utisknu a jak tam máme hrajou týmy, jaký kurzy. Takový to vsadíš. Hele, je ten legovat ten, ne? Ne, to je ten zelený, ale ten... Ale ten nechci, to není žádný nákladní. To nechci kupovat, to dám. Hele, já nemám v plánu kupovat žádný, máš mi to krát. Cože? Nemám v plánu kupovat žádný, protože to mi tahá, koupí se tam něco jiného. Jako hru. No já vím. No ještě lepší. A co toho drona s kamerou? Bezčudně. Taky bych to mohl zkusit na něco, jo. Musela to docela levně a to je menší. Ale musí mít kameru. Kameru, jo, to nemusela jsem mít kameru nějaký levně. Já jsem docela chudou. Já se potom podívám schválně, jestli existuje kamera. Existuje, prosím tě, na co by tak byly drony do prdele. Existuje určitě, ale za jakou cenu, víš? A čím by to bylo kamera? Místo jako koukat na lidi, jako tohle. No a?
Tak bych prostě to, tam je... Tam telefon, ale tím měl být znám. Tím si to ani naplatíš, protože to levnější mají drony, protože tam nelítají někam jakoby daleko, tak to vidíš i takhle má, takhle máš ani tu kameru. Ne, ale to není ono, vole! Pochop už, ne? To se říká prostě. Ty nikdy nic nepochopíš, prostě seš blbej. Keep up, motherfucker. Tam by to bylo zajímavější. No a pak oni... Neměl ten dojít, já tam přilepím tvůj telefon a nevedno. Běž někam! Tam je kameru na telefonu a nevím. Blbče! Skurvenej! Dělám sázdu, ne? A pak to spadne. Jsi fakt blbej. Nenormální. Nenormální. Hrozně... nejsi inteligentní. Myslíš, že nejbí? Já si to líbilo dřív teď, jak? No, to je tak. Asi by to nechtěl, protože radši život proudu, nějaká trošička jako já. No, mám už nějaká šmůna to. Já nechám to bude ležet a on to bude to. No. Kde máš trošičku, ne? Já to máme víc, no. Třeba tady to ještě byla. Třeba právě ten protipat, no. Voda Hána nechtěl. A já jsem pak přišel na to, že šli ty zásilky zase ty dvě. Kuchyni. A v nic jiného nešlo. Tak jsem tady zaváděl podlužovačky, no. Z těch zásilek kuchyni, víš. No jenom bliklo světlo nebo co, říkám a jej, tak už asi vím, o co jde. Tak jsem šel dolů. Zajímal jsem s tím válečkama a tím jsem se tam nahrával na tu elektriku. A přišel se tam osvítilo a bylo to fungovalo a do prdele. Já tady do půl noci zavádím nějaký blbý podlužovačky a on to má funguje nakonec. Jsem si říkal, že to zase nebudu jeden dávat takový práce to dalo. Nemůžu. I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. Last thing we need is show them. Ah, man, I won't let you down. I swear. Maybe we'll call some hood rats and shoot the hell out. Want some? I got a whole lot Já se nepamatuju, že jsem nějaký nevidí, I'll catch y'all later. No to, co jsou ty novější? to nic neříká, to už asi, je to asi opakovat celé jenom, to už jsem ještě typu neviděl. No, protože jich je asi 652 a ty... To je pěkný díl, určitě, no. Tam má větší úspěch, jako simsáky. Myslím, že přesně vždycky kouká na simsáky, víš tomu. Ale SpongeBob si tím filmem vydělal prej 2 miliony, do. Tím filmem SpongeBob. Hej, pouštím si muziku, omresím se. Co všechno si na mě ještě napojil? Přísahám, že nic.